Real? 100 kor, za 100 korun dono máš feed pics? Home, bych to no, fakt no. Ale tady tohle je, tohle je, tohle jako, je pomalu ekvivalent toho, kdyby si 16 prodával. Prostě za, za obojí tě může se brát sociálka, to je úplně jedno. No akorát přes Paypal tě asi úplně nenechají zaplatit do ně, no. Ale představ si, že by normálně bylo Paypal, Paypal, finančák by měl dot Paypal.me lomeno finanční potržítko úřad. Většinou u nás si běřana úplně nereagují, protože... Šup. Uh, většinou se na ty videa nebo témata rád podívám sám. A nebo to jsou věci, nebo to jsou témata, co mě buďto to nezajímají a... A nebo mě nezajímají. <laughs> Nedávno vydával video o 16 letá tiktokerka prodává OnlyFans otazník vykřičník. Měl se podívat, já jsem k tomu viděl něco málo. Že mi se na to dívala Klára, tak jsem se možná na část díval s ní a se podívat. Skoro je trošku vážnější téma z toho důvodu, že jsem dneska zjistil pár nepěkných věcí, o kterých bych se rád promluvil. Hodně se teď budu sebe cenzurovat, protože chci, aby jak to bude na oh, ty vole, já jsem si vzpomněl, že já jsem chtěl dělat nějaký samostatný video s mým názorem na OnlyFans. Jakože fakt brutálně upřímný názor, ale jestli by to lešlo na YouTube, tak to teoreticky můžu nějak shrnout do toho, jako prostě je problém OnlyFans. Na YouTube, aby to mělo zelený dolar, aby to vidělo co nejvíce lidí. Každopádně dneska jsem zjistil, že je jedna TikTokerka a Instagramerka, má pár desítek tisíc followerů přes všechny platformy, které je 18 minus 2. To je právě jedna ta věc, v které se budu cenzurovat, protože YouTube tyhle ty věci nerad slyší. Bůh, Když ji pošleš 100 korun přes Paypal, tak si ti přidá na Snapchatu, kde ti posílá... Co ti asi posílá? Já... Real? 100 za 100 korun do máš feed pics? Hobno, bych to fakt hobno. rád řekl, ale bohužel YouTube. A já jsem se k tomuhle vyjadřoval na, na svém Twitteru i Instagramu. Dostalo se ke mně, že jedna nezletilá TikTokerka a Instagramerka prodává svůj Snap a fotky za 100 korun na Paypal. Chápu, že si Borka myslí, že bohler, ale asi si neuvědomuje důsledky, co to může mít pro ní i její rodiče. Ne... Jo, a ona, ona za, za to kilo si tě přidá na Snapchatu. A, pot, a na tom Snapchatu ti normálně posílá jako hromadně fotky všem těm lidem. Ty vole, tohle i biznisově hrozná p Protože OnlyFans alespoň funguje tak, že ty z toho člověka dostaneš kilo každý měsíc, ale tady z něho dostaneš kilo jednorázově. Ani biznisově nedává k... smysl. Nejsem Teda ale aby si to manuálně projížděla, což ty vole no. Zastáncem OF, ale aspoň počkejte do 18, neohrožujte sebe i rodiče. A tu jsem ještě dodal na Instagramu poučení pro ostatní, co by to chtěli dělat. Ohrožujete rodiče, svou budoucnost a i lidé, co vám platí, se dopouští trestného činu. No, ty vole, hrozný průsvědek, když o tom ty rodiče pak ani nevědějí, protože tohle je fakt třeba na sociálku, když máš prostě někoho pod 18 let doprodává nahý fotky a ty vole o tomhle, když ti rodiče ani nevědějí, tak to je, je to, to, je jako GG. GG pro ně, jak pro ně, tak pro tu holku. Když už tak od 18 nebuďte hloupé, stejně vám těch pár tisíc život nezmění, ale může vám ho zničit. Já chápu, holky. To je true, to je true. Těch pár tisíc definitivně no, jako... Já bych řekl, že začínat podnikat v útlým věku, nebo v rámci možností podnikat, samozřejmě, aby to bylo všechno jako v klidu, po nějaké právní stránce, je super. Ale tady tohle je, tohle je, to, ale tohle jako, je pomalu ekvivalent toho, kdyby si 16. prodával. V... Prostě za, za obojitě může se brát sociálka, to je úplně jedno. mají jednu neskutečnou výhodu a to je ta, že většina chlapů jsou docela hovada a jsou ochotní platit za takovéhle věci a zdaněla to, ono vzhledem tomu, že to má přes Snapchat, tak a přes Paypal definitivně ne. To vidíte u holaky z a podobně, které mají ty stránky. Jeden člověk je schopný zaplatit 10 tisíce za ty fotky a videa. A tady tahle slečná ta slečna zjistila, že asi to taky tak zafunguje. A já bych neměl nic proti tomu, kdyby Borkce bylo více než 18 a tohle dělala, bylo by to naprosto. Nechci říkat v pohodě. Já bych třeba u svojí přítelky ně to nestrpěl, ale ona si dělá, co chce. Problém je v tom, kolik je. Žáno. A když jsem se to dneska dozvěděl, mě to psal někdo na Instagram, tak jsem dostal takový odkaz na Reddit a zjistil jednu věc. Ono, to, co ona posílá na tom Snapchatu, tak se dostalo na Reddit. Protože to je jasné. Proto vám všem říkám, nepo... Ne tím vydělával tolik, aby to musela danit? Mm, ty bys měl jako, v moment, co máš nějaký příjem, tak bys měl jako danit všechno. Minimálně bys měl prostě podat daňový přiznání a jasný to daňový přiznání ti jako vyjde na nulu třeba, nebo že ti ještě stát něco doplatí, ale pořád měl by si tak jako podat daňový přiznání, když máš nějaký příjem. Posílejte žádné odvážnější fotky svým partnerům. Kvůli tomu, že to každý může vyskrínovat, vy o tom ani nevíte a může to skončit na internetu. Prosím, všechno, co jednou pošlete na internet, zůstane na internetu. Nebo spíš ti doplatí, když třeba platíš nějaký zálohy, jsi student, a jsi student a máš třeba nějaký příjem a na těch zálohách si přeplatil, tak takhle ti jako doplatí, tak to myslím. Internet. A podle mě ta holka si neuvědomuje jednu věc. Za 100 korun si vás přidá na tom Snapchatu a posílá vám to. Ona si podobně fakt myslí, že ona je nějaký baller. Tady viděla vám 100 korun z jednoho člověka, kamo. Mám tady 10 tisíc měsíčně. Tam nastává tolik problémů. Ten, kdo si to kupuje, tak vole se dopouští trestného činu, držení chápete, prostě trestný čin, vole. Kolik ona z toho může mít problémů? No, že podniká, aniž by na to měla cokoliv. pochybuju že to daní, vole, proto to chce na Paypal, protože finančák jen tak z ničeho nic se ti nebude dívat na Paypal. Kdyby to byla... Ba Ale nepoceňoval bych to, finančák se dívají na Paypal. Teda, nevím jak často, ale určitě bych jako do toho nešel s tam, že hmm, finančák v České republice definitivně neví, co to Paypal je, nebo že nějaký Paypal existuje, to určitě ne, jako... Asi trébuje, že by to jako kontroloval nějak ultra často, ale ty vole, určitě bych to dělal s mindsetem, že hm, finančák se určitě nepodívá na můj PayPal, proto tam můžu mít nezdaněné peníze, jenom se je přeposílat na účet lol, nebo přesně kupovat věci. Banka tam už je horší, ale na PayPal se finančák moc nedívá. Předpokládám, že to ani nedaní. Další věc, její rodiče. Představ si, že máš prostě cenu. Je, je to bylo jméno streameři, tak se asi znovu zviditelní, ale i ukážou problém. Borčá to je návaznost jako nějakou otázku, nebo. která ona téma. může být třeba v prváku podle mě, ta holka. A máš dceru, která tohle to dělá, a dozví se to sociálka. Někdo tě nahlasí na sociálku, protože kdy zaplatíš daně přes Paypal, tak si to pak můžeš refundnout. Jakože by se refundoval finanční úřad, to by, to by byl top strop trolení. Většina lidí v jejím okruhu? <laughs> Neobdržel jsem zboží. O tom ví, protože mě psali lidi z jejího okruhu, že tohle dělá. To znamená, že třeba ona, že... No akorát přes Paypal tě asi úplně nenechaj zaplatit do dně, no. Ale představ si, že by normálně bylo Paypal, Paypal, finančák by měl Paypal.me lomeno finanční potržítko úřad. V nějakém městě a ti lidi v tom městě to ví, jo, je. někde tam z té ulice to ti lidi ví, vole, její, nevím, spolužáci to ví. Někdo tě nahlásí na sociálku. Ty si nedokážeš představit, jaký to je průser pro tebe hodně a hlavně problem, pro tvé no. rodiče. Nesmyslný průser. A další věc? Ti lidi, co jí ty peníze platí. Všichni, ať už ta holka, její rodiče, i ti lidi. Co to platí? Tak všichni se dopouštějí. Tak neskutečně. Počkej, takže když se kam trávu za dvě kila týdně, mám to danit? Uh, ne, protože pravděpodobně tam s tebou buď to někdo má podepsanou nějakou smlouvu a tím pádem, ti, tím pádem ti už to dává zdaněný a odvádí to za tebe a ti v tom pádem nemusíš nic řešit, anebo dělá fento a dává ti to na ruku a může to mít úplně. F... Což jako, pokud ti dává dvě stovky týdně, tak si myslím, že to je asi jako poměrně jedno, pokud ti to dává na ruku. Ne, že bych to jako nějak to říkal, že to je v pohodě nebo něco, ale jako, ale jako je to právě úplně jedna z možností taky, že jo. vole, se... A ta holka si to podle mě neuvědomuje, ona si řekne super, mám, já nevím kolik... Jo, hele, upřímně, ty vole, když uděláte brigádu doma, vaši rodiče vám za to na ruku dají stovku, tak do prdele, jako, jasně, že, že si, že na tohle nepůjdeš dávat daňový přiznání, prostě, jo, to je něco trochu jiného, že jo. To může vydělávat pět, deset tisíc za měsíc, super, kupím si boty, ty vole, tady, Starbucks, mm, a neuvědomuje si, že by mohla jít kamorálně do děce. <laughs> prostě si představ, že tam přijdou rodiče, tak tady máš stovku kapesný, ale mami, a tam uzjeme, že od sociální zdravotní mě z toho zbyde tak 50 korun. Tak její rodiče sedět ty vole a lidi, co se to kupují, by mohli jít taky sedět. Já neříkám to jméno na schvál, já neříkám, kdo to je, protože nechci, abyste za ní chodili a vole, nevím. Borka se kvůli tomu něco udělala nebo takhle, ona bude vědět, do kom mluvím. K ní se tohle video dostane. Jenom jsem chtěl poukázat na to, že pokud tu je někdo, komu je vole, nějaká holka, 17 letá, říká si kamo, mě už je... Jako <laughs> když u tebe rodiče koupí suba, moje máma u mě na YouTube má vlastně členství. Ten má zdaněný kapesný. <laughs> 17, to už je jedno, není. V moment, co se to provalí, tak ty skončíš v takových sečkách. Nejenom ty, tvoji rodiče. Čistě to, že někdo. To je blbá. Sorry Skyplane na do mé mámě, že je blbá, to zhodně přestřelil vole, tady máš bán na dvě hodiny. Nebudu tolerovat takýhle keci. Kdo má ty fotky v telefonu, tak se dopuští trestného činu, za který může žít sedět na kámo 8 let. Random sazba, já reálně nevím, sválně, podíváme se jo. 2 až 5 let. Jenom za to, že to máš Jen dvě hodiny je pravda, měl bych mu dát permaban. V telefonu. A předpokládám, že pokud jsi to u ní koupil, no tak to asi v telefonu máš, že ano ty. Já, já furt nechápu, já říkám, že já nechápu, kdo si to kupuje, na OF třeba od toho Lakis, nebo od té kafu. A tohle už dvakrát tolik nechápu, kamo. V té borce je kolik je ty vole a ty si to koupíš. Tohle. Čet, hele, k tomuhle jsem měl, chtěl bych na základě toho udělat jako i video, ale myslím si, že tohle je jako dobrá příležitost do jako zmínit. Hele, OnlyFans všeobecně, pokud je ti, po 18 let, jednak si ani založit nemůžeš, myslím, a jednak ty vole pohybovat se v tom, je prostě jo, prostě prostě ty vole, když to chceš dělat, počkej, až ti bude 18, že jinak jsi prostě dementní, jo? Ten limit na to, od kdy jsi plnoletý, těch 18 let tam je z nějakého důvodu, jo? To není, že tam spawnulo prostě 18 let, je to tam jako prostě z nějakého prokazatelného důvodu. Uh, podle mě, taky OnlyFans, to to, že u spoustu lidí to dá takovou tu myšlenku, že to je plehoučká práce, že nemusí nic dělat, že si vyfotějí prdel, můžou mít... Ale jako realita je taková, že za OnlyFans máš plnou prdel marketingu, aby se vůbec někdo dozvěděl, že nějaký zasraný OnlyFans máš? Jo, vem si lidi jako holaky za ti, co tady jsou, mají ty prostě velký peníze, tak jako ty lidi se o nich museli jako nějak dozvědět, to stejně jako když děláš YouTube videa chceš, aby je někdo sledoval, jo, taky jako musíš že nějak dostat mezi lidi, to samý, když děláš OnlyFans, takže jako podle mě strašně moc lidí v tom má hrozně smýšlený, že jo, super, vyfotím si prdel a budu vydělávat 100k měsíčně, to prostě není pravda, a málo komu se to povede, stejně jako málo komu se povede třeba uživit z YouTube. Tak je strašně moc lidí, podceňuje ten fakt, že když máš OnlyFans a máš prostě veřejně dostupný, si za paywallem, ale je to veřejně dostupný své nahý fotky na internetu, to by to může zesrat život. Teďka nehledě na to, že tě za to lidi v tým okolí můžou Neříkám, že je to od nich správný, aby to dělali, ale mají tam tu možnost. Ty, když budeš žádat o práci, tak tě na základě toho, že máš prostě někde na netu nahý fotky, nikdo nemusí zaměstnat. Jo, a prostě ty vole, nevím, stojí to za ten risk, že prostě risk než jít do OnlyFans vydělávat jako desetká měsíčně. Ty vole, nevím, no. A teďka jako hodně lidí má v sestavu, že no a jdu se zaměstnat, ale tak ty vole, není problém, že jo. Ono jako ty zaměstnavatele se tě jako proklepnou prostě. Jo, obsah, když se blíží do nějakého finále, prostě si tě proklepnou a zjistějí o tobě, co jenom můžou, co je veřejně dostupný. No a když máš připnutý své OnlyFans na svým zasraným Instagram bio, tak jako je asi docela jako jasný, že se to docela lehce dozvědějí. Jo, neříkám, že to je správný, nebo to, že zaměstnavatel na základě toho, že máš OnlyFans, ti může zamítnout práci. Uh, ale definitivně podle mě, když do toho někdo jde, tak by s tímhle měl počítat, že jako reálně ti to může zrujnovat nějakou šanci, mít nějaký prostě dobrý zaměstnání. A jednak to, že to můžou zneužívat lidi prostě vůči tomu v tým okolí, jo, prostě podle mě by člověk na tohle měl být jako hodně, hodně připravený. Taky, pokud chceš dělat OnlyFans, musí brát na vědomí to, že možná někdy bude štít mít děti, ty vole, ty děti by to taky nemuseli jíst úplně jako nejlíp, anebo uh, by jim jako jiný děti ve škole se to mohli dát docela bídu, že koukej ty vole, tady mám cecky doslova tvé máme, jo, prostě ty vole, tak je asi dobrý na, na, to, na to, dbát. A hele, to jsou jako takový negativa. Já upřímně vůči holkám, co dělají OnlyFans, nic nemám. Nemám nic proti tomu, kdy si prostě založí own defense a prostě mají na tom nějak chytře postavený biznis, mají okolo toho dobře udělaný marketing a prostě využívají situace, že je o to poptávka. To podle mě na tom prostě není jako nic špatného, jo. Spoustu lidí, kdyby to příležitost mělo, vypadalo na to dobře, co já vím, tak by jako do toho určitě šlo, jo. To podle mě jako nic s těm holkám nevyčítám, když jsou seznámení s těma rizikama, co jsem jako výjmenoval výš, jo, pokud jako reálně s tím počítaj, že všechno tohle je možný, že všechno tohle se může stát, pokud s tím počítaj, ty vole proč ne, zároveň je hodně důležitý, Respektují lidi, co mají OnlyFans, do té doby, než třeba zneužívají zoufalosti některých lidí, jo? Některých lidí, co si je předplatějí a začnou si tam s něma budovat reálně parasociální vztah a ty lidi, co si je potom přeplácejí, potom reálně můžou mít třeba pocit, že jim na nich záleží. A ty holky tomu někteří třeba jako fakt přilejvají benzín do ohně tím, že prostě jim fakt dávají hodně ten pocit, že jim na nich záleží, jo? Že prostě vyloženě z nich bejtějí jako konverzace. Já nevím, jak by to popsal, jo? Ale prostě fakt jako vyloženě stavějí ten parasociální vztah záměrně. Jenom proto, aby potom si od nich koupili třeba nějaký další jiný intimní fotky. To nemám rád, to už, ty vole, to, to, už jako jasný, někdo by mohl říct pořád je to využívání té situace a je to chytrý. U mě je to morálně už takový jako docela dost jinde a úplně bych to jako nepodporoval. Ale jinak, holky co dělají OnlyFans, pokud jako nedělají to, co se jmenoval a jsou seznámený s těma rizikama, co se jmenoval, víš, ty vole proč ne, že jo. Ale je dobrý nemít zkreslenou představu, že založí si OnlyFans a budeš vydělávat 100 000, protože by je hodně velká šance, že nebudeš. Stejně jako lidi, co prostě založí YouTube kanál a mají představu, že do měsíce se tím budou živit, protože nebudou, pravděpodobně. Jo, ale by byly nějak extrémně výjimeční něčím. Zároveň vím, že hodně lidí má, má takovou, jakože, takovou tu klasickou otázku, že můžou za to chlapy, protože si za to platí. No a jasný, hele, holky to dělají, protože je proto, proto, poptávka a ta poptávka je tvořená většinou od mužů, jo? Jasně určitě jsou ženy, co si předplatí OnlyFans jiné ženy, vlastně proč ne? Ale většinu té poptávky pravděpodobně dělají chlapy, co si budem. Já se nad přemýšlel a já si myslím, že hodně lidí si to předplatí z toho důvodu, že buď to jsou lidi, co nevědějí, kde hledat nějaký materiál, jak se uspokojit, anebo když máš třeba nějaký slavný influencerky, co mají OnlyFans, tak pro spoustu lidí s tím, že už jsou třeba zblížený s tím obličejem, nebo prostě s tou, uh, s, tou, s tou, influencerkou jako takovou, tak je to pro ně třeba jednodušší, nebo vědějí, co od toho mají čekat, nevím, to mě jen tak napadlo, když jsem na tím polemizoval. A zásadní tam podle mě je ten parasociální vztah a u spoustu lidí bohužel ta iluze, že s tou danou osobou třeba někdy prostě budou, jo. Nicméně tohle tady bylo od jak živá. A určitě ty stejný problémy se vyskytují lidem, co pracujou, co, co dělají třeba ty IRL. Teďka nechci porovnávat OnlyFans a nějakou nebudu tady rozebírat, co všechno to má podobný, co to podobný nemá, ale definitivně si myslím, že se ti může stát, že ty vole, kdyby šel z klubu a měl si tam ty vole osahat nějakou typku, tak je taky dost pravděpodobný, že najednou tam budeš mít nějaký parasociální vztah a budeš si myslet, že na ní máš a že tam může být něco víc, jo? prostě ty vole. Co kdyby Klára dělala OnlyFans? Ty vole no, to je jako... Hele, Klára je pořád jako dospělá ženská. A jako může dělat jako rozhodnutí, co ona uzná za vhodný. Jestli by mi to vadilo nebo ne, nevím, to je hodně jako, to je hodně polemizační otázka, nevím, nevím, nevím. Těžko říct, nevím. Kluci můžou OnlyFans dělat taky? No, jasný, můžou, že jo, proč ne? Přijde mi, že v dnešní době je to už celkem normalizovaný a že v budoucnosti to už nebude jakoby takový problém ve společnosti. Jako to, že někdo dělá OnlyFans. Ty vole, jako problém to eventuálně podle mě nebude a bude to víc normalizovaný. Otázka je jako kdy a za jakých okolností, no. Podle mě jako vždycky je dobrý se zamyslet jako jaký k tomu jsou okolnosti, jo. Že když se někdo řekne, že jde si založit OnlyFans, jaký k tomu jsou okolnosti a jaký k tomu má účely. Že máš Markipliera, který taky šel založit OnlyFans, ale kvůli tomu, že skrze ty OnlyFans chtěl vybrat peníze na charitu. A to OnlyFans jako měl prostě nějakým zajímavým způsobem podaný. Nebo minimálně z toho, co jsem slyšel od Moist Criticla, jak to popisoval ve videu. Takže podle mě to hodně individuální situace, jo. To je, proč, to je proč určitě bych hnedka, jako kdyby přišla nějaká holka a řekla, že má OnlyFans, tak bych to určitě neodsuzoval, že. A jo, prostě nechápu lidi, co to takhle debilně odsuzují, protože ty nevíš ten kontext, ty nevíš, proč to ta holka začala dělat, jak dlouho to dělá, jaký měla s tou prací nějaký vztah předtím, třeba jo, jestli už předtím třeba dělala nějaký. Pod fotky a, ta štečka začala dávat na OnlyFans, nevíš, jo, prostě nevíš. Takže tak, to je jenom takové polemizační okénko, co jsem k tomu měl a takovej take. Takže OnlyFans nebylo určený na toto, tak to ani Patreon ze začátku nebyl, ale z Patreonu pak taky, že většina lidí přesedala na to OnlyFans, protože... Já nevím proč přesedlali, nevím, jestli OnlyFans nějak víc povolovalo, nebo tam bylo víc možností které k tomuhle. Teoreticky se to dneska může brát i jako práce. No hele, v moment, co na to máš živnostenský list, tak to práce je. Ty to daníš, ty si to odvádíš sociální zdravotní. V momentu, co na to máš papíry, je to práce. A ty vole, může ti Milan z hospody říct, že fotit si prdel není práce, ale ty to ty, ty pravděpodobně odvádíš věc, větší sociální zdravotní a větší daně za jeden měsíc, víc než, víc než, on za celý rok, takže sorry, ale je to práce, v momentu, co na to máš papíry. A to je na všechno, na co máš prostě papír a máš prostě, odvádíš to a máš tady prostě někde napsaný, že to je to práce. Tohle jsem absolutně nepochopil, proto jsem to dal na svůj Twitter, na svůj Instagram. Vím, že k Teborce se to dostane, pochybuji, že ona s tím přestane a jako nechci ní říkat, ale pokud s tímhle tím nepřestane, tak mám ty vole strašnou chuť jí prostě vyhlásit veřejně. Podle mě lidi, takovýhle lidi potřebují prostě vole tu facku reality, že ty nevíš, co děláš. Ty nevíš, že tvoji rodiče za tohle vole nejméně si můžou sedět, ale budou mít neskutečné problémy. Ty můžeš být v děcáku, ty vole. Máš prostě nějaké peníze, vyděláváš si pár tisíc, možná desítek tisíc měsíčně, ty vole, nedaníš to, máš to na PayPalu parada. Už teď jste holky má každý srandu, ty vole. Vždycky, když vidím někde na TikToku nějaké její video, tak vidím ty komentáře. Ona to máže, ale vidím ty komentáře. Na Redditu, všude, vole. Já chápu, že si to možná neuvědomuješ, tak tady je, vole, facka reality, uvědom si to a mě, nedělej to. A všechny holky, co si myslíte, je mi 17 vole, je to v pohodě, není. Nedělejte to. Když není, už no. chcete, počkejte si do těch osmnáctí. Já nejsem sice zastáncem toho, ale počkejte aspoň do 18. A to mě přivádí k druhé věci, která je úplně stejně nechutná. Kafu. Když už jsem ji tady zmiňoval. Jo, to je taky velmi často rozebírané téma. Kafu a její OnlyFans, protože to je, ty vole, to jsem zapomněl zmínit v tom mým, uh, v tom mým mini polemizačním okně. Ty vole, já vím, že se to zmiňoval při té reakce, reakci, takže já bych se jenom opakoval, prostě Kafu to dělá úplně debilním způsobem. A to je to, že cílí na děti, který tracilí na děti, cílí na dospělí lidi, který vzrušuje dětský chování. To je prostě nechutný. Ale tak se podíváme na jednu věc, jo. Kafu je v nějaké. A cílí na děti taky, jo. To, to organizaci, Elite Idols. A je tenhle ten typ. Elite Idol. Kámo, já kdybych byl v organizaci, co se jmenuje Elite Idols, tak já nevím, no já bych jako si asi elitně udělal smyčku ten neuvěřitelný. jdeme se podívat. Kde lidi chodí na týména. To je úplně stejně nechutné. Další video. Za deset dní jsem Elite. Mini debatní okno pro mini člověka, short. Ahoj, já jsem Kube. Tohle je náš elit profil? Tak nás sleduj. Za devět dní. A tady, Ahoj, já tady. jsem Kube. Devět dní. Kam tohle týpek je definice bad chestu, to jak artikuluje? Tohle to video je video, které jsem viděl. A je... <laughs> za devět dní spouštíme giga Já jsem si řekl, ten svět jde absolutně, ale absolutně do sra... Ale to mě zajímá ten TikTok. Promiň. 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 Já se fakt omlouvám. Promiň. Kou se omlouvá za to, že je všude. Kamo, ale prostě proč to dělá, kamo? Nebo já, já vím, proč to dělá, ale prostě si pustíš jednou podcastou kafu. A jasný, říká v něm, jsem tam blbosti, ale prostě vypadá v něm jako sympatická holka. A pak si pustíš prostě ty její TikToky, jak chceš se ukončit. Já znám jenom MHD. Kluci, mám na vás otázku. Máte radši pejsky, anebo kočičky? Napište mi to do komentářů. Kluci, na na... <laughs> Komentář od princ na bělom koni píše pejsky. <laughs> Ty, jaký je tvoje přáníčko k Vánocu? Jsem schopná ti splnit? No tamhle, TikToku vypadá celkem short. Napiš mi to do komentářů. Ty. Aby si nebyla na mé for you page. Aby za mnou přijela. Jo, budeš moje žena. Nebude Martinku, promiň. Ahoj, já jsem Kube, tohle je náš elit profil. 17. 12. nebude 18, tak nás sleduj. Předpokládejme, že tohle je pravda, že to není, není nějaký mediální stand. Borcov je 17 a říká, kamo za 10 dní, za 9 dní mi je 18, tak se můžeš těšit. Elite Idols je OF agentura, tak na co se asi můžeme těšit, že ano, ty vole. Bude dělat, co dělá holaky s ak Kámo, to je prostě countdown, jako když 14 letá holka. Za tři dny mi bude 15, takže mě můžete... Prostě... Na hlavu, proč to děláš countdown na TikToku? Ano, ten borec na tímhle přemýšlí v 17. Já chápu, že tohle je strašně lehká cesta pro to, jak si vydělat. Ale rád bych vám řekl takovou krutou realitu. 90, já nevím, jak tam jsou ty procenta, ale nějakých 99% lidí si ani neviděla, To je úplně pakatel. Pokud to daníš, jak to máš danit, tak musíš být fakt ty vole, to by a i pak si nevyděláš z nějaké extrémní rakety. Pojď vy... <tějí> 80%, ne asi, tu, tuhle, statistiku měl analyzovat Se na české kreatorky, většina z nich, kamo, má problém se uživit. Mně psali třeba čtyři tyhle ty slečny, jestli nezazdílím ty vole, že potřebují nějaký hype. Víš, jak jsou zoufali, že píšou mi člověku, který odsuzuje OF, abych je zazdílel. Tohle to, když do toho jdou holky, co je jenom vědí, že se chtějí fotit, ale prostě nevědějí jak na to marketingově, jo? Přitom jako těch platform, kde se můžeš jako sdílet, nějak chytře, tak je jako fakt hodně. I na Instagramu v dnešní době se nějak vyhoupnou, ty vole, není tak těžký, jako to bylo pár let takže pokud si myslíte, že tohle budete dělat a máte to jako vidinu budoucnosti, že jednoho dne kam... To by taky píšou holky, že? No, mě píšou jenom boti, kteří ukradli nějace, nějaké, holce účet, možná tak, no. no. budu OF creator, vole, a budu milionář. Nebudeš. Milionářů na OF v Česku je podle mě třeba tři, možná dva. Máš tu holakis. Možná kafu teď, jak je v hypeu. Kdo ještě, prosím tě? Nikdo. Máš dva milionáře. Zbytek tam má problém ty vole udělat 50 měsíčně. A 50 jako podnikatel hrubého. To znamená, že ty si domů vezmeš vole reálně třeba 30 vole. Co... Ne, to zní jako check cloud steak. Ty vole to mi na ten check cloud clip. Čere, když jste podnikatel a máte 100 000 korun, tak to je vlastně hrozně málo, protože vy zdaníte, vy zdaníte 80% a zbyde vám 20 000 korun což není ani průměr nám zda v časku. A tohle ti lidi nevidí. Oni do toho jdou s tím, že jo, kamo. a tohle mě ne přijde nechutné nejvíce. Borcovi je 17 a přemýšlí, vole, že za 10 je 18, kamo, tak se můžete těšit. Jak kdyby to byl jeho prostě cíl, že hitnu 18 a hned jdu na OE a takové smyšlení má strašně moc lidí, aby vám strašně rád vole řekl, nemějte tohle smyšlení, to je úplně to samé, jak si řeknete, chci být youtuber. Většina z vás nejenom, že na to nemá, ale nezvládnete to. Statisticky to nedáte. Pojď! Hele, říkat podle mě jako, že statisticky to nedáte, jako je to možná dobrý v tom, že lidi, co to má odradit, to odradí a lidi, co, co to jako nemá odradit, to neodradí. Hele, a to klidně každý zkusí, ale je pravda, že málo kdo v tom zvládne vytrvat, protože strašně moc lidí dneska do toho jde s viděnou, že začnou natáčet videa, do dvou měsíců začnou něco vydělávat a do roku se z toho začnou živit, což prostě není pravda, to jo? Realita je taková, že ty to většinou budeš dělat třeba tři roky zadarmo, než jako vůbec v tom začneš vidět nějaký výsledky. A proto většina lidí, co se YouTubem živí dneska, jsou lidi, co začali dělat primárně, protože je bavil a bylo mi úplně uprdalé, jestli to něco je nebo ne. Jo, a, ale hele, kdo ví, někdo je schopnej vybouchnout do měsíce a dlouhodobě to udržet. A někdo může dělat YouTube 10 let a nikdy, nikdy se tím prostě nezačne živit, protože prostě ty vole, nechci říkat, že na to nemá, ale očividně tam jako dělá něco špatně a nenachází jako co? Takže v tomhle je to jako individuální a, a to, ne, ne každý mu se to povede, ale je to hlavně o tom jako v tom být vytrvalý, no, to je jako asi ve všem, když jdeš dělat něco svýho. A hlavně to chtít dělat, protože to chceš dělat a nedělat to s nějakou máznutou vizí, že s toho budou, bude XY peněz. Tak. Vy se tady na Twitchi, kolik je tady streamerů s jedním divákem. Možno prostě nechce. A ah, on možná nebouchl, protože prostě nechtěl bouchnout. Trásu. Já, vždycky, když projíždím, když mám volný den a projíždím, kolik je... Jo, ale podle mě je fakt je hodně jako youtuberů, co třeba fakt točejí hodně dlouho, ale pořád prostě jako se neukázali publiku, což je jako škoda. A podle mě je to třeba to, že se ti nepodaří se prostě přizpůsobit a to je v tom jako taky hodně důležitý. Je jenom v Just Chatting sekci, ty vole, streamerům s jedním divákem, jeden, dva diváci, vole, kamo, to jsou vyšší desítky, co tam mají jednoho člověka, oni si taky říkají, jo, já to zvládnu, nezvládnou, tohle je krutá realita života, ty vole, pokud si myslíte, že budete úspěšný youtuber, máte, kamo, taky jednoprocentní šanci, ani to ne, kolik lidí to zkusí. Hele, já si fakt myslím, že když jsi vytrvalej, máš unikátní charakter... Chceš to dělat, protože tě to prostě baví, protože prostě se kopeš do prdele a máš volný čas? A máš to trochu nastudovaný, nebo víš víceméně něco a jak a máš jako... Nemusíš mít jako předešlou zkušenost, ale hlavně máš tu vytrvalost, tak já si myslím, že jako je reálný se jako i dneska prosadit na YouTube. Ty vole, vem si třeba Airrek, který má teďka 10 milionů odberatelů, tak taky vybouchl prakticky za tenhle rok prostě, jo. Takže jako neřekl bych, že to je nemožný, ale prostě musíš to umět, no. Kolik lidí... Nedělám YouTube, jelikož mě to baví a nic za to nečekám. Já bych zase neříkal jako nic, co to nečekej. Je dobrý mít ambice, to určitě, ale je dobrý jako zároveň mít realistický ambice s tím, jaký máš aktuálně k tomu prostě skill. Reálně se dokáže živit, to je úplně samé je u tohohle. A borec na tím přemýšlí v 17. Já jsem v 17. ty vole si říkal, že kamo prostě dodělám gimpl a pak jdu na výšku co se nestalo, v vole, teď mě tohle to živí. No ale v 17 jsem fakt nepřemýšlel, že budu dělat, vole, OF nebo YouTube nebo cokoliv. Já jsem toho názoru. Komu je 18, vole, je své právny, dělej. Bo to musíš umět nebo dělat bizarno, ale bizar tě neužíví dlouhodobě. Že Pauli je zatím jediný bizární influencer, který se živí nějakou delší dobu, ale že Polikadel je taky relevantní, to bude třeba půl roku. Jo, já, já reálně, já si myslím, že za rok, si nikdo nespomene, že tady byla nějaká šopově protože lidi to prostě omrzí, že to bude to stejný hovno furt dokola. si, co jenom chcete, ale kamo, to, že nad tím přemýšlíš v 17. a vy nemáte v životě. Jo, ale třeba vím, třeba jako se jí podaří udržet díl, že jo, to jako těžko říct, ale... Ale pointa je, že vydat se jako na bizární cestu není prostě dlouhodobě udržená kariérní, kariérní jako budouců. žádné jiné cíle, Vy nemáte žádné ambice, vy chcete být prostě Tě, protože OF je ta lehká cesta ven. No, kam v životě nic neumím, nechce se mi nic dělat, tak si budu fotit dole p***l. A to si řekne většina holek, co tam skončí na tom OF. Abychom se ještě vrátili k tomu začátku, k té slečně. 16 leta holka. Hele, na druhou stranu jsou holky, co se k tomu fakt staví jako k biznesu a mají maj to fakt třeba jako když jako posloucháš ty podcasty a říkají třeba, kolik lidím to jako spravuje, jo, kde všude si to promujou, jaký k tomu mají přístup. A reálně to berou chytře, jo, ale je jasný, že když na to jde prostě typka, která si řekne, no, já do toho rub, že se jsi nechce dělat, budu fotit prdel, tak to jsou většinou lidi, co to právě jako pak ani nedotáhnou moc daleko. S tím, která za 100 korun, když ji pošleš na PayPal, tak ti pošle svůj Snapchat, kde posílá posílá se. Nejenom, že to je kamo trestné ze všech směrů, to je jedno, jak se na to podívá, že to trestné jako prase. Nejenom, že její rodiče ty vole, můžou jít kamo podle mě sedět. To si nejsem jistý, ale minimálně tam budou mít hodně velké problémy s tím. Jestli to je někdo, kdo si to koupil kamo, nebo si to z toho redditu stáhnu, nebo cokoliv, dopouštíte se trestného činu. Nevím, jestli si to neuvědomuje nebo ne. Takže slečno, jenom bych ti rád řekl, že bych byl rád, kdyby si toho zanechala a slečny, které přemýšlíte nad tím, že byste to taky dělali, kašlete na to, protože to se, nevyplatí se to, co ti to přinese, máš pět, super, máš pět tisíc měsíčně, nejenom říkám budoucnost, máš prdelí, protože to se na tebe vždycky vytáhne, je to na internetu, ať chceš nebo nechceš ty vole. No je to prostě krátkodobá vize, že jo, protože... Ale v 17 mít pětká měsíčně je krásný, ale jako nezmění, nezmění, nezmění ti, nezmění, to život prostě. Vždycky se to na tebe vytáhne. Tvoji rodiče s tím můžou mít extrémní problémy. Lidé, kterým to prodáváš, z toho budou mít ještě větší. Já jsem slečná, podle mě se to vyplatí, ne Skyplanet. Ty z toho budeš mít problémy. Vyplatí se ti to? Za kamo pětku? Desítku měsíčně? Je to tak super, že si kopíš nové boty? Takže, takže takhle k tomu a budu rád, když to zazdílíte, vole, protože... Je to, je to zvláštní